DNA proti Glor, velká šance pro DNA se prokousat k úplnému vrcholku té tabulky, že jo? Protože pokud jsou na třech, jak jste říkali, je to pořád fajn, ale DNA, pokud zvítězí, srovnají se s týmem Glor. Entropy by byli spokojení, protože ti by pak zůstali na té úplné špici, zatímco Glor teďka bojují o to sdílené první místo. Já si ale myslím, že tohle je hodně dobrý matchup pro Glor, protože Glor jsou poměrně stabilní v tom, jaký předvádí výkony, a myslím si, že se nenechají úplně vrhnout do toho chaosu a nestratí se v něm. Takže já bych pořád tady dával preferenci na stranu týmu Glor. Samozřejmě doufám v to, že se bude dařit Envymu, Blacksunovi a zároveň Leovi, což teda je stejná linka jako Blacksun, takže snad nějaký mlácení. Minule měl Leo hromadu smrti, i tak měl dost bodů, takže já jsem byl spokojený. Něco takového bych doufal tady. Já mám dvojici Okan Vickery, takže doufám, že doručí takhle. DNA nikoho nemám, ale pokud DNA dneska zvítězí, tak možná zauvažuju o nějaké investice, protože se nám to zase bude právě měnit, že jo, ty ceny hráčů, bude se nám to přehazovat, to je naše fantasy lize, pokud ještě nehrajete ve křišní fantasy, můžete se stále zapojit. No, DNA se zaměří do botlane a do těch kríček, aby se Blacksun neurval, jak Draven, i Kalista, Deven, myslím si, že DNA budou hledat i třeba Varuse na perspekt, který zatím prochází, Edbix si nezahraje Rumble, zatímco Glor, což mě docela překvapuje, tak respektují Danzovu i Rayleigh, protože já jsem právě chtěl zmínit, že Envykery by měl individuálně mít pořád jako navrch oproti Danzovi, ale jde vidět, že Glor ten respekt mají. A Varda Makou, Fioru, tak respekt to určitě nebude, možná někdy později v draftu. Varus je open, což je asi teďka za mě úplně takhle nejžhavější šampion, často jsme ho vydali. A ten respekt i tady, Marzo pro něj půjde, Marzo hodně Varus, hodně Aphelios, tohle ta dvojce, kterou preferuje, kdykoliv je open, tak proto jde. A moc dál nepřemýšlí. Líbí se mi ten ban na Dravena. Naopak chyba od minulých soupeřů Glor, že ten Draven prošel, protože to je Blacksunův ikonický šampion. Glor teďka budou vybírat zase pro sebe. Potenciálně bys mohl vzít něco do jungle, něco pro Yoku. Mohl by si klidně odpovědět na botu Tristana. Ta přichází hodně brzo. Teoreticky flex pick, I guess. Možná nějaký AP jungler pro Yoku, nějaká Lilia, možná nějaká Iver kompozice, něco takového Brand. Kdybys vzal Frostovi Branda? Brand spíš asi, takový jako být takeovej. To by mohlo být hodně zajímavé. Ano, půjdeš po tu Lilu nakonec. Ten Brand se měl byl nejvíc jako takhle jako takeovej. Co do toho Frost bude jeho preference, že má všechno open, takže ten jungle pool není nějak omezený, ale jde vidět, že Glor už opravdu chtěli ten AP pick do jungle a chtěli kadičko pro Yoku. Je to zajímavý. Je to hodně zajímavý i v rámci právě té preferenci mezi Brandem, mezi Liliou, ale může to být ta individuální takhle hodnota, kterou Yoka vidí. Té Lily a Lee Sin pro Frosta. Takže víme, že tady nedostaneme Branda, jenom jsem rychle kontroloval bany, abych se přesvědčil o tom, že jsme ho nepřehlídli. No a Leole Cargo vezme svůj rel, to je garantovaný. Byla odemlena, je tam? Jo, DNA. Vidět, že ten Lee Sin, že jo, něco takhle odlišného, ale Tarell s Varusem, to mají DNA jistotu na botlane. Já jsem zvědavý, čemu se nakonec uchýlí Blacksun společně s Onlem, protože těch botlane banů je tam hodně, můžou tam přijít další, teď v té druhé banovací fázi Blacksunův oblíbený Draven je taky fuč. Bude to Rakan, locknutej takhle pro Onlyho, což znamená, že nebudeš asi nějak chtít dominovat linku proti TRL, nějak to fightit naspět, ale zase máš ten velký engage do teamfightu, který zvlášť, když máš Liliu v jungli, tak budeš potřebovat toho playmakera na supportovi a Rakan to určitě může poskytnout. A teďka musíš omezit Maka. To je poměrně jasný úkol, který tady Glor mají do té druhé banovací fáze. Zařídí nějaký solidní matchup Edbikovi. Přeci jenom Edbik není ten typ hráče, co by pěklo Orna v každé situaci a prostě dostával na té weak side a eventuálně se připojil do fightu. On se nebojí chodit do těch carry matchupů, pokud tomu situace je příhodná. Yoneban je hodně zajímavý, vzhledem k tomu, že ta Tristana by měla, mohla jít do mid lane. Očividně DNA si nejsou jistí a proto banují ještě Jonáš jako další alternativu na AD midlanera. Tristana na botu by mě překvapila. Zajaban, ten si myslím, že je dost pochopitelný, protože Zaja by tady nebyla vůbec špatná do toho, co mají DNA, a i když na lance by to asi nebyla úplná radost proti tomu Varusovi, tak do teamfightu by to určitě bylo super. Zase soběstačný Marksman, měl bys takhle už jako double Marksman komp a hodně DPS.
hodně scalingu. Zajímavý havry od Black Swana. Toraka ta asi nepřijde, jako tím jsem si docela jistý. Bude to Black Swanův z Ezreal, takže opravdu ta linka, kdy je přijmeš, že oponenti jsou silnější, nicméně vytrestat Ezreal s Rakanem je hrozně těžký a pořád budeš mít velice solidní midgame a neměl bys spadnout moc po zádu. Jo, a na topu máš ten counterpick pro Edbika. To mně přijde hodně důležitý, že to takhle Gloru vychází na té červené straně. Max se teda musí rozhodnout teď, co vezme naslepo. Samozřejmě hledáme k tomu i midlane matchup a vzhledem k tomu, Žádný Azir je tak nebudeme moc tady překvapení, ale je to LeBlanc, takže DNA dneska možná chtějí být ještě rychlejší než obvykle. Lee Sin, LeBlanc, kombinace, to je velká smrťárna. Nakonec Mac může dát i ten stebek, může vzít Kassante, jak když je takhle open. Já vidím ten draft a jako tady tu LeBlanc můžeš poslat, protože to je tolik sklišíček. Na straně týmu Glory jediný tank, podle všeho nejspíš bude jenom na top lane ještě poslední. Last second, takhle změna na tom havru. Mohlo to být další carryčko, ale nakonec jený za Saxe neurvou. A to spíš o tom takeovi. Proti Edbikovi, Glor si dal hru s těmi havry. Podle má zábavu, ale Gnar pro Edbika, jeho takový OG, ikonický šampion. Viděli jsme, jak dneska se Robocop třeba urval s tím Gnarem proti Kosantemu a tuhle cestu bych chtěl Edbik následovat. Jo, 100%. To je hodně rozumný. To je solidní meča, ve kterým Edbik může dělat hodně práce. Šampion, který je pro něj jeden z těch nejoblíbenějších, ale hlavně v té poslední hře. Za něj Edbik měl velmi solidní performance. Takže máme nadraftováno. Lee Sin, LeBlanc od Frosta a Danzy. Zatímco na druhé straně Yoka, Envicary, Tristana a Lilia. Kdybys odebral ty jména jednotlivým hráčům a měl bys přiřadit tady tyhle mid-jungle kombinace, tak by to nebylo úplně jednoduché. Je to tak, je to opravdu zase další drafty, kdy opravdu týmy nešly úplnou tou klasikou, ať už ta Tristana, že jo, pro Glor, to je něco novýho, něco, co Glor možná fungovalo, že si řekli, OK, Lilia je strong, potřebujeme to doplnit AD midlanerem a pokud právě nejdeš po nějakým jonem nebo něco takhle hodně spicy, který byly v banu, což Ben Vickery rozhodně zvládl zahrát, ale chceš jít na tu jistotu, tak Tristana je rozhodně vždycky ten AD midlaner volby za poslední měsíce, ne, ale možná i rok. To 100%, ale zajímá mě, proč cítili tuhle potřebu takhle switchovat, že když si vezmeme, co bylo open, tak byla tam Akali a byl tam ten klasický midlane pool, takže byla toho hromada otevřená pro Envikeryho, ale i přesto takhle brzo chtěli s Jokou jít pro tuhle kombinaci. Mají možnost nám to teďka ukázat ve hře. Jo, a mně se hlavně líbí, že DNA, když chvilku třeba uvažil o tom, že tam pošlo tu Azira, tak to bylo docela příjemný matchup pro Tristánu, nicméně ta LeBlanc, ta určitě bude už příjemná, protože zatímco Tristana hlavně do levelu 6 může Azirovi skákat na hlavu, jak se mu zachce, no tak do LeBlanc to je jiná. Zero rocket jump in znamená, že dostaneš jako do ksichtu chain a jestli v tu chvíli je někde v blízkosti Lee Sin, tak seš minus, tak seš prostě mrtvý. Takže tohle není úplně matchup, kde se Tristana může dovolovat, což už za mě ten pick dělá trochu slabším. Pořád samozřejmě Tristana bude skvěle scalovat a máš Marksona na midu, který si přinejmenším podle mě ufarmí tu linku, ale v rámci těch tradeů Envikery nebude moc jen tak si říct, a tady skočím jen na tu LeBlanc a zřežuji, protože Danza mu to vrátí a hlavně Frost určitě bude aktivní na midlane. Možná si ta nejdůležitější linka, protože když se podíváme na ty další linky, tak tam tolik jako gank potenciálně úplně není, ale pokud se ti podaří buď vytrstat agresi Envikeryho, anebo ho donutit hrát pod věží, ale LeBlanc nám začne lítat po mapě, tak to může být velice fajn plán pro DNA do early. Jo, 100%. Jako tady midlane se nabízí z mnoha ohledů a Envikery je zatím velmi překvapující, jak moc dobré je, jak moc performuje, ale Danza je zase ten hráč, od kterého ty očekávání nebyly vysoký a to teda neprávě, protože on hraje velmi slušný League of Legends. Na tenhle matchup se teda hodně těším a jungleři mají možnost to ovlivnit především Frost, že možná je to víc o tom přežívání, což je hodně zajímavý. Takhle pro Envyho. Jo, je to tak, tak přátelé, pojďme si užít závěrečný den dnešního 6. kola Mastercard Point Masters. Důležitý zápas pro DNA. Můžou dorovnat skóre s týmem Glor. Hlavně DNA už nám ukázali, že už
ty power rankingy, že jo, co se tady tvořily, tak ty DNA dávno hodili do koše, protože DNA právě hodně ty predikce šla nízko, ale DNA zatím mají skvělý split za sebou a teď ještě víc by nám zamotali, že jo, ty power rankingy nebo ten žebříček celkově, kdyby získali výhru. Jo, právě. Já jsem taky byl jeden z těch, co takhle chybovali a ta myšlenka nebyla z mé strany moc hluboká, já jsem jenom podcenil hráče DNA individuálně. Mm-hmm. To je jedna takhle věc, kterou by se to celý dalo shrnout. A do těch dalších věcí ani potom nemá cenu zabíhat. Joka začíná na blue buffu, stejně tak Frost jde ze své modré Sentinel příšery směrem k červené, takže uvidíme, kam to budou oba hráči směřovat. Joka by samozřejmě hodně rád farmil. Chtěl by se dostat co nejrychleji na svoje itemy, na svoje levely, aby dával damage. Eventuálně samozřejmě může být Lilia hodně nepříjemná. Nevím, teď jak to říkal, myslím, Davkec nám to říkal, když jsme s ním posledně volali, že mu přijde Lilia jako extrémně broken, že jí hrají jungly. Tak to vůbec nevím. Možná jsem to nebyl. Možná jsem si to vymyslel, možná jsem to jenom nebyl. Jako já potkám hodně silný lidé pravidelně v solo queue, takže ať už nějaký úplně full AP YOLO, že tam pošleš prostě Clobberts, Liandry, mydlíš to, neřešíš žádný Riftmakery nebo takový jako blbost. Ale jo, Lilia je celkově skvělá. A pokud někdy nějaký CC, že jo, který DNA, něco by tam bylo, Joka bude mít jako co tancovat v těch fightech, ale pokud uhrajete spely, tak ten damage bude obrovský, že hlavně ten scaling Lily oproti Lee Sinovi, tak opravdu to bude samozřejmě na stranu junglera, mu Glor. Vickery teda tradí a no, jako je strefí chain, ale trochu zatím proti mým předpokladům, Envy drží push, což mě asi úplně nepřekvapuje, a Danza teda ztrácí velký množství životů, už pije všechny svoje poťáky, Envy carry ten je v úplné pohodičce. O velký kus, že jo, má fleet, takže něco už dohýloval, něco dohýluje, hrozně moc. Advantage jde na stranu Envyho, vzhledem k těm tradeům. No a Danza, tady bude muset hledat ty trady lepší, až nejspíš s prvním nákupem, protože teďka to pro něj úplně dobře nevypadá. Dostává stun, ale tady... Zrovna ten level up. Ta akce, tak úplně zajímavá, horká nebude. Jo, myslím, že to bylo odvolání kvůli tomu level upu. Danza půjde hodně low. Musí flashnout tu bombičku, ta by ho neměla. To byl jen basic attack. Danza je v klidu. Basic tam chyběl, ale Vickery, víc než spokojený. Aspoň pro Danzu neteče na CSka, že? Je to 24-25, teďka se tam spálí ještě pár expů. Po tou věží. Ale na to, pod jakým byl Danza tlakem, tak se to dobře vyvázal, nicméně musí si to změnit. Pekoval Slabank do Tristány a je potřeba, aby ať Danza tradil lépe, nebo aby se do toho, aby do toho promluvil Frost, protože pokud to dál bude padat takhle, to je velký špatný pro DNA, to je úplně opačný scénář. Samo o sobě, tady tahle akce znamenala jenom to, že si ztratil těch 5 CS, který by změl ve výhodě. Ale reálně zbyl ten basic attack o to, aby si umřel. To je to důležité, Envy carry ti spálil flash navíc k tomu, takže Hodně věcí na stranu týmu Glor, na stranu Envyho. Max setupuje tu situaci pro Frost, ale sám nemá mnoho životu. Prostě zkusí jenom takhle svoji Sonic kvéčkem. To bylo hodně okatý. To jako Erbik, kdyby to nepřečet, tak je velký trouba, protože sám teď má třeba 150 životů a jako nabíjá do půl hápek naraz. Víš co, občas nějaký tady troubel in play dostaneme od někoho. I v Masters se to stane, ale... Mak, on ani nemohl pokračovat, by reálně umřel, otočka od Onlyho. Jenom nějaký damage, Blackson, ten je absolutně ale v pohodě na lince. Jo, to je tier 2 na botu, ale tam ještě úplně Blackson a Only pushovat nebudou, první musí vzít tu první věž. Kdybych no, to už bude příjemný trade, trefejný dvojitý věčko a kdybych polzenej. Mak ještě nemá šestku, ale kdybych ztratil velký množství životů hnedka po teleportu. Možná takhle jeden Grasp Rock, tohle je určitě třeba divenutelný pak s Frostem. Aha. Jenže Frost je vyháněn Jokou a Joka dává hodně damage. Normálně ty jako Lee Sin máš hodně velký burst. A teďka Max zapíná Ghost. Myslel jsem si, že ho použije dřív, jo? Teďka to dává ještě větší Max smysl. Max se zapojí, čeká. Joka flashne, ale what? Ne úplně dobře. Max dovolí tým večkem do dvou hráčů. Danza a Leolo Cargo jsou pořád daleko. Mac šel příliš deep. DNA stále mají tři hráče, můžou to hrát. Jsou dost zmatení, nakonec Ebek se nesmí neproměnit. A tradeneš aspoň kill za kill. Only do té akce, Grand Entrance, jenom na Leo Lekarga dopředu, skočí Envy, Leo nakonec padne, dva killy pro tým Glor, Frost ještě musí flashnout ven, ale že to teda byly zmatky, zvláště Jokův flash.
To vypadalo, že Joka jde pro slíp na dva lidi, že jo? Mm-hmm. Svým kvídem, ale on nemá šestku, takže to nemala být ta realita tohohle pleje. Nakonec to vyšlo velmi dobře. Tady ten čas, co si koupil tímhle, je huge a on nejspíš bude muset jít do bezpečí svým flashem. Danza to tam hledá ještě, ale má teleport, ne Ignite. A proto on nepřežívá, mezi tím Joka už vzal dva. Grabby jednou bude muset pustit. Pořád hodně v pohodě, pořád hodně krvavý a myslím si, že jsme si jasně nastavili tuhle hru. Jo, je to ostrej skirmish teda. Do té topside, ale to jsme ani nebovali přímo o ty graby. To byl spíš produkt toho, že Joka tam naháněl Frosta. Ale rychlejší roam od Leole, Karga, škoda, že DNA to jsme skirmish prohali, že jo? Když tam dřív měli početní převahu, Maxi moc daleko, hlavně Makovi chyběl třeba minion do 6. Kdyby tam měl olat v tomhle skirmishi. No tak to tam celý vyseká, ale jo. Takhle Mak byl poloviční bez toho. Já jsem byl překvapený na té jedna vědíce na topu, že Mak nezapl Ghost net do toho fightu s Edbikem. Protože jsem si myslel, že by ho mohl dočasovat a ten damage mu reálně dát. Nebo spálit flash. To se nestal, nechal si to té další situace a ta situace končí tím, že Jolka, který byl naháněný, má 1-0-1. To si myslím, že je hodně blbý. Protože to je ten jungle matchup, kde si společně s Bidem měl tedy takhle získávat early výhodu. Neděje se tak, Envy naopak tlačí, tvůj jungler teďka má výhodu. V tomhle hledu pro Glor to všechno funguje na jedničku. Ok, to jednější trade, tentokrát do Nanzi double chain. Aha. No tady Sigil. To už vypadá líp. Envy Carry musí být to potom jenom, že pod půlku životu. Jo. To už by, to je Danza blízko lethalu nebo na lethalu. Tak moc zase obang nevídám, ale Envy teda se stáhne, půjde pro kytičku, to tak vypadá. Do spodní řeky do healuje se, teďka už může zůstat na lence, teď je to víc v pohodě. A nějak DNA, že opět z těžší early game, a tohle se DNA děje docela často. Hlavně například Mák, i když je fantastický carry hráč a měl insane carry performance, tak bylo tam pár her, kde mu ta early prostě nevíde. A pak to dohání, nicméně s Kassantem jako jde to, ale není to příjemné. Ale to. Říkáš si přesně o tohle, že když pikuješ Kassanteho, říkáš si o to, aby tvůj soupeř, jehož top laner má velmi oblíbený Nara, vzal ten dobrý matchup v Narovi a takhle ze začátku měl teda velkou výhodu, kterou Edbik už využil těmi dvěmi asistencemi a tím, jak se zapojil do toho skirmish, jak pomohl Jokovi s Envy. A navíc tohletá situace z 10%, která se nemá za mě tolik stávat, to je to, že jeden tým získá jak první graby, tak prvního draka. To rozhodně není nic dobrýho pro DNA do té early game, aspoň že DNA mají to jednoho graba teda. Že tam nejsou celý tři, ale furt tím Glor pěkným vedení a docela dominantní early game, že jo. Protože dostali jsme jenom jeden skirmish, ale ty linky jdou dobře, Edbik už samozřejmě využívá dál toho matchupu, nemoc to tomu Mak může říct. Jedině pohodit Edbika pod věž, to je vždycky samozřejmě Kassante lahutka, ale to se Edbik hlídá. Zatím DNA se nedaří úplně tvořit vlastní play, Danza opět chunknout, ztrácíš pláty na midline. A využití LeBlanc a Lee Sina jsme ještě úplně nedostali. Zatím Andy předvádí fantastický výkon a tady Frost si bude muset dávat pozor. Andy po něm skáče. Leole Cargo musí být klíčovej tady. Danza nemá životy zase. O jeden hit. A jen takhle. Glor znovu početní nevýhodě. Vyhání DNA, málem získávají kill. Oh? A vzhledem k tomu, jak byl Danza chunknutý, tak to ani Frost nemohl hrát agresivně s tím kickem. On prostě musel jít ven. Leole Cargo tady podří Envy, jo. Marzo je blízko. Jednou v krapšinu připravená, Marzo čeká, ale víš, že Envy má svůj rocket jump. Měl by manu a stejně by se tomu vyhl. Envy sice nezískává solo kill, ale získává platy, získává další výhodu. A rozhodně bude velký problémem pro svoje soupeře. Dva platy mid lane, dva platy top lane. Edbik i Envy solo takhle laneři. Team Glor zatím doručují na jedničku Blackson. Ten se drží víc než v pohodě jako botlinka. Tam si to říkal, že Blackson a Only se rozhodli jít na linku bez akce. Marzo a Leo, to je jejich klasika, že jo. Leo, ten si najde akci jinde a Marzo, ten si počká těch 30 minut třeba klidně na tu akci. A je to tak. A je to jedna z těch výjimečných her, kde opravdu na botlane nám ta kamera skoro vůbec nejezdila. Třeba jsme měli maximálně nějaký lehčí trady 2v2, ale jinak Marksmeni se jenom pinkají vlny sem a tam. Je to Ezreal proti Varusovi, takže ti si taky nic neudělají, že na Zeri nebo Vayna, co by tam prostě šla pro solo play. A supporti. A lítají po mapě, on akorát někde šestku, hodně důležitý do dalšího fightu.
teleport takhle od DNA, aby se Mak dostal směrem těm grabům, takže už je spawnul, ale DNA rozhodně nechcou pustit tři graby, protože to by znamenalo opět pro Glor. A další možnost pušování těch věží pro Gnara, pro Tristánu, hodně super. Jokale chycenej, tohle je Lilia v CC, do té akce se připojí Mak, dobrá činu v Corruption, ukolebavka, padne ale na tři. Joka sice umřela, ta ukolebavka dává hromadu prostoru Envenomu, který může skákat ze strany na stranu. On nebude nízko na životech, Danza, double distortion, Edvig, ten se promění, Marzo, flashuje a Kaiti, Mak úplně na pódu, umlátí Envy, protože tohle je Krsnante v all-outu, ale Edvig zvládl Marza, nakonec dorazit, obrovitánský fight, 3-3, leda, že by Black Swan ještě chytil ten chain, ale nakonec skáká, stíhá skákat ven. A to byla výhoda toho setupu, co měli DNA. DNA měli LeBlanc na botlane, zatímco Glor tam měli Blacksona. A to znamená, že hráč má TP, může se připojit. Druhý nemá TP, nemůže se připojit a jeden tým tedy bude muset hrát. Při nejlepším 4v5 v tomhle případě Glor. Ten team fight ještě si myslím, že byl k ním schovývavý, protože Joka klidně mohl umřít hned na začátku a potom hráš 5v3. Jo, a klíčový byl Only, který zachránil tohle situace. Byl čármou tři hráče, že ho nemohli dorazit, Joka ještě flash na venaje, když umře. Prostě musel skočit líp dorazit to. Tím, než vykásí tu ukolebavku. A pak Envy narazí na kresna toho falloutu a v tuhle chvíli Tristan opravdu nemá poškození. Aby Maka spráskala, ale se Edbykovi se podařilo najít Marza. Takže jo, to playnři, kteří se takhle nabídnou. Enemy carryčka. Jdeme rovnou zpátky do akce, nebo ne úplně. Grabové nám tady zaběhli. Umřel jeden, jestli se nepletu? Nebo tam máme ještě všechny tři? Možná přežili všechny. Tak ani nevím, ale každopádně grabové furt k dispozici. Jo. A Glortman zajímá moc. Je to tak a ta Jura poskočila teda. I když ten skirmish byl jen na trady, tak tam padají playty. Další na topu, na midu. A přes tisícovku na solo lane rack i skoro litr v jungle. Oh, jeden to schytal. Jeden grabík je pryč, takže DNA má dva. V tuhle chvíli Glor taktéž. Uvidíme, jak dopadnou ty další. Edbyk se musí stáhnout. Mak nemá úplně, jak by pokračoval, i přestože za zády má Lee Sina. Uvidíme, kdo se ujme těch grabíků. To možná nikdo, protože už na to úplně není mnoho času. Ale ta pozice na mapě nám říká o tom, že oba přežijí a vrátí se domů. Jo, je to tak? Dva grabíci zachráněni. Tak to je happy end. To je happy end. Asi 3-1 pro Glor, myslím, nebo vlastně ono tam Frost utíkalo tam, takže to bude 2-2. Je to 2-2. Bude to 2-2. Takže tohle ještě DNA nakonec zvládli. Glor se budou soustředit na toho Drakea. V rámci nákupu to je docela OK pro DNA až mimo top. Glor ale jsou první v řece, DNA tam takhle plácnou vardu, Frost, sedne kvéčko, mohlo být klidně potenciál, kdyby to cítil, ale nestíhá to, Frost musí ven. Naštěstí tam nebylo CC, který by ho v tom pitu zadržel, dobrý pokus, ale Joka byl s ním smitem lepší. Joka to tam měl, lépe vytažené, ale Frost věděl, že to maximálně bude stát položení vardy, takže to toho takhle šel. Edbyk hodně brzo začne trhat tu samotnou věž, ne s touhle vlnou to ne. A je vymazána, ale Mak nemá život, takže klidně s tou vlnou další, nebo s dalším kanonem. Záleží, jak moc se mu bude dařit punishovat Maka. Envy ten by chtěl prolomit botlane a dostáváme se do mé klasické oblíbené situace, kdy jeden tým klidně může vzít všechny tři věže, protože má rozdělaný, zatímco ten druhý klidně může utřít. A většina z toho jde hlavně stall in phase, jo? Gnar. Pracoval na té topové, LeBlanc na té midové, teda Tristana na té midové a teď Tristana na botu, takže pořád tlak. Danza sice není v ohrožení života, ale to jsou ty malé výhody, že? Nemusíš nutně zabíjet svého oponenta, nemusíš nutně se snažit, aby ztratil nějaký velký množství CS-ek. No, Redbeck zkoušel zabít Maka, minimálně Chunk, který ho zaženou té věže a to je zase ono. Redbeck tady nemusí nutně hrát pro kill. On Maka čankne, vemeš věž, no a pokud tady Mak zůstane, tak si Envy samozřejmě nabídne free kill. No možná Joka, holout tě z toho leven nedostane. Envy Carry takhle poděkuje svému to playerovi za to, jak mu naservíroval tenhle kill. A já taky, protože to je free bot, že jo? Jo, jsem s tebou. My to bereme, zatímco Blackson ten pushe mid lane a Danza bot nebude asi úplně úspěšný. S tou levenou dostane věž zhruba na půlku, ale potom už Edbyk přiběhne a bude bránit. Mezitím Joka i vzal Heralda. No a Glor, teďka jsou v té realitě, ve které jsem myslel, že budou žít. Yep. A je to tak nějak všude, Tome, když se podíváš, 500 nejméně na Onym, 700 na Marksmanech, to je fajn. A potom velký výhody na solo lanerech, i Joka má tisícovku. To
Tohle je hodně čistá hra od Glor, co se peněz týče. Na Kelly samozřejmě ne, ten teamfight byl v početní nevýhodě, to je pravda, ale na peníze to nevypadá těsně. Mm-hmm. Je to tak, hlavně DNA nemají úplně ten draft, který má ty způsoby, kterými se dostane zpátky do hry. Že? A není nějaký winning split. Ne, tady ani trochu. Není žádný brutálně skalující šampion, nebo možná mimo Varuse, ale to není úplně ten DNA styl, že jo? To jsou teamfighty, nicméně do fightu máš Lee Sena, máš LeBlanc, kteří prostě budou upadat a pořád můžou být efektivní, ale musíš udělat něco extra, abys ty čampy využil a abys z toho těžil. Mě to se DNA zatím nedaří, máme pauzu. Dostaneme se brzo informaci, co tam za problémy, ale asi lagy u jednoho z hráčů, jako klasicky. Nicméně tahle hra je opravdu v dost špatným stavu, a když se podíváte jenom na Kelly a na ty itemy, teď to ještě vypadá OK, ale brzo tam popnou ty dvojitemový power spiky, jakmile Glor ještě naberou pár penízku a to bude velký špatný a DNA opravdu musí honem rychle dělat nějaký zázračný play, jeden velký teamfight, nějaký killy, pár shutdownů tam cinkne, ale to se dělá fakt hodně těžko, protože DNA jsou celou hru pod tlakem a hrajou celou dobu na své půlce mapy. Právě, a to je ta kompozice navíc s LeBlanc, Lee Senem, to si zmiňoval. Obávám se, že tohle je opravdu těžký nárost, který DNA zažívají v téhle hře. Oni osobně se to možná nemusí uvědomovat vzhledem k tomu, že na Kelly to vypadá dobře, ale když si spočteš ty pláty, když si spočteš věže, vidíš zároveň objective bounties na objektivech, tak bych se vůbec nedivil, kdyby i DNA si uvědomovali tu závažnost téhle situace. Tohle je skoro solo kill, no? To je po třetí, ten Ignite tam tiká, nebude to stačit. Envy Carry byl obrán o body. Ne, to teda, aspoň ten jeden z těch tří, tam padnout mohl. Tenhle. Na sájdě. Pokus o to hlavně se osnává ten all-out, prostě pustí do Envyho. Ten je nakopán, roky jump přes zeď. Yeah. Je tam Marzo a přímo pod Look a Sheep. Marksman a DNA. Marzo si milerát nabídne. Peníze do jeho kasičky, momentálně je to jediný hráč, který neteče na peníze. Takže aspoň malá výhra pro DNA. Jako Envy vzal běž. Facekuje, maká slow lekar game, ale nějaká dost mobilní a ani do toho all-outu by se to nejde. A DNA to chtějí využít, aby něco vzali. Nějaký damage do mid věže, raptoři, takový malý věci, ale samozřejmě může to pomoci. Envy teda byl hodně vytažený, to be honest. A vzal věž. Vzal věž, takže je to Worf. Měl vzít kill, mělo to být jeden za jednoho a věž, ale nebylo mu přáno. Refile byl poťák prostě tady jako překonal, což je teda šílený. A 400 najednou dostane nějaký buff na 10-20 damage, tak Envy si vzpomenuje na tuhle hru. A bude jakože, škoda, že to nepřišlo, protože Envy mu to opravdu utíká. Vždycky o malej kousíček, ale ve výsledku to nemusí vůbec vadit. Hanza teda beze smrti, ale to, co získává Envy, to je na se proti LeBlanc, to je hrozně moc. A přitom, jo, zmiňovali jsme to, je to matchup, do kterého šli DNA, takhle si to už si nepředstavoval. Ne, ani my asi reálně. Já jsem měl ty očekávání na straně Glor, to jo, poměrně jasně nahnutý, ale ne tímhle způsobem. Takže DNA budou muset hrát z hodně behind pozice, ve které teďka jsou. Prost byl spatřený, Herald je vykástěný, Drak je spawnutý a Glor jsou dominující. Charge a BOOM! Za puku věže, Leo Lekar gole reaguje a Jokka je vymazá! Umře jako první, to nemůžou DNA hrát, prostě že vyskočí ven. Nakonec i on z trochu štěstíčka ještě žije. Lekar go šel tam sám a příliš daleko Black Swan. To vytrestal, Mag hledá nějaký terč, ale to Marzo, co má na hlavu myčku, musí jít ven. Envy Carry skáče pryč, Black Swan uprostřed fightu. Je tady ještě silný hitbik, ten ale jenom pohodí Maka. A radši se stáhne Glor. Můžu být rádi, že tohle ještě skončil tradem jeden za jednoho DNA. Našel sympatický pokus na midu. Jokka byl vymazán. Jokka tady vůbec negamil. Ale Ole Cargo se sám diví, jak to, že jsme z toho nezískali víc. Možná teďka na Edbikovi. Teleport už ale přichází, Envy se bude chtít zapojit zpátky. Mag je obětován. A je to Envy, který si nabídne tenhle kill. A Glor by přeci jenom po téhle výhře měli získat svého třetího draka. Je to tak, Mag tam šel sám. Ole Cargo vyčkává, ale yeah. Nachytal on Leo nakonec trochu opatrnější hexflash, protože Cargo šel takhle doleva. Netroufl si jít úplně deep do toho medu. A Glor takhle ještě skillem navíc. Dál posouvají tu výhodu. A neposkočil nějak brutálně moc, ale Glor mají ty objektivy a momentálně
On nepotřebuje víc peněz. Tady stačí brát to, co je na mapě, a jestli dostaneš nějaký kill, to je jenom bonus navíc. Mm-hmm. Tohle je fajn. Když si vezme, že ten bonus za 5 minuty přidá Hextech Soulu, tak to už je hodně brutální. Glor ve fantastické pozici. Už je to téměř 7, spíše než 6, takže Glor, i přesto, že nejsou 100% čistý, je to některými momenty chaos, tak jak jsme očekávali. Jsou tady tyhle paniše, tak z toho vychází líp. Jo. Ten statní výmaz, ale on reagoval velmi dobře. Jo, byl takhle potom asi příliš vepředu. A Blackstone dal hodně damage. Mm-hmm. Jo, ale je to asi jedna z těch lepších ukázek SZU. Blackstone nakonec se musel flashnout ven, ale právě hrál, nevyužil ten flash agresivně. Byl takhle skočil jen. Odvedl dost práce, protože Blackstone si konečně taky chce zahrát nějaký lolko. Potom co 15 minut byl jedna na botline. Týpek je zvyklý hrát Draveny, že jo? Jako, jo, jo, jo? Co je tohle za gaming? Musí aklikát, takže tady Blackstone určitě spokojenější. DNA na Baronovi. Envy nemá teleport. Envy pokušuje botline. Na DNA tady mají početní převahu, ale pořád je tam Megagnar. Tenhle fight se stejně může zvrtnout. DNA ho otevírá jako první. Mají Yoku, s ním Eonly. Ještě do té Q3, dva rychlí killy pro DNA. Co Edbik tady ještě zvládne vymyslet. Má sice Megu, ale musíš chránit ty bázy DNA. Na Baronovi rozhodně pokračovat nemůžou. Spokojí se skilly, ale přichází on Inhibitor. Glor. To zase tak moc nevadí. Nakonec DNA jeden hráč bránit, zbytek na Baronovi, ale tohle může Blackstone s Edbikem klidně uhrát. A Envy DNA nemají flankuje. Životy. Envy flankuje. Musí po Edbikovi, Envy se brzo připojí do toho fightu. Nad záleportí taky Marzo umírá, ale vyměněn momentálně. Na druhé straně za jednoho hráče Nad zaskočí na Blackstone a dobrý double distortion. Blackstone nemá úplně kam. Je vedle něho ještě Frost, který bere shutdown. Co Envy skáče ven, nemá už nic dalšího, je tam jenom Buster Shock, který mu odpalí dva hráče, ale Danza má damage, aby ho dorazil. A jsou to zase DNA, kteří i když tečou tu hru, tak vždycky najdou nějakou malou cestičku zpátky. A jako moc toho fightu nezískali, ale výhoda, tu hru drží naživu. Ta výhoda je obrovská pro Glor. A i tak DNA vedou na kill a vyhrávají ty fighty. Je to samozřejmě hodně rozdělený, je to v početní převaze. Envy šel pro ten flank. Díky tomu nejspíš zabránil Baronovi, takže to respektuju, byl tam samozřejmě angle na to pokračovat dále, mi jdem a zkusit vyhrát tu 1v1 proti Danzovi. Mohl bys potom samozřejmě threatnovat klidně samotný Nexus. A dobrá reakce i od právě Danzy, který věděl, že jak tam dochází Envy, i on musí reagovat. Blackstone dostal obklíčeno, neměl úplně mnoho šance a početní převaha už potom byla příliš obrovská i pro Envy od Tristanu. Jo, super. DNA zatáhli Glor, aspoň tak trochu do toho chaosu, že dobře, viděli Tristanu na botlane bez teleportu a řekli, to je naše šance, pojďme se medlit u Barona, to se stane, stane se, buď všichni umřem, Envy nám napušuje Nexus, a nebo se to nějak zamotá, Glor to třeba úplně nepřešlo nejlíp, a my to vytrstáme teď, je to ale v problémech jungler týmu DNA, ukolébavka, ještě předtím Charm, Frost nemá. Jak tohle uhrát? No a tentokrát už o poznání lepší Glor s jedním odchytem. Ty hnedka odnesou Barona Nashor a dál upevňují svou pozici v té léře, i když DNA vedou kill. Ne, killy nikoho nezajímají, záleží jenom na penězích a Glor. S Baron Powerplayem by teďka měli dále zvýšit svoji výhodu a měli dále budovat hromadu goldů, co mají na své straně. Dokonce vzali je hodně věží, takže ten push by měl jít do báze. Klidně i na inhibitory, tohle je jediná tier 2, která ještě stojí, ale ne na dlouho. Blackstone už se o ní postaral. Glor počkají na Envyho, než napušuje toplinku, můžou počkat na Edbika, než ten napušuje botlinku. Tady můžeš mít opravdu zdrcující push, ale místo toho Glor využijí téhle situace jenom proto, aby si setupnuli toho dalšího draka. Koukni na tu mapu, to baru, kolik tam těch bar pro vás, jsou zombie vady, předpokládám. Velká část z nich. Ale Glor hlavně teda vyčistil velký množství vize. Jo, hezky rozsvíceno. Tady opravdu DNA kolem toho Barona měli biznes a není divu, že Frost byl odchycený hnedka, když se jenom jako nakoukl do té řeky. Protože Glor vidí úplně každý krok kolem toho Barona a DNA samozřejmě cítilo potřebu, ale Glor by mohli dávat Barona, musíme to tam omrknout, ale Glor si našel ten odchyt, Envy se pustí do Danzy, ten nemá šanci. Vrátí se ještě a ten Distortion neříkejně, že znovu přežije. Envy šel příliš daleko, Buster Shot nebude stačit, protože je tam štít. Envy má teda tak hroznou smůlu celou tuhle hru. Nad za po čtvrté přežívá s malinkatým kousičkem životu a fight ještě pokračuje. Nicméně jediný jsou rozdělení, jsou tady jenom ve dvou. Dobrý kick na to, aby si skoupil čas, až dorazí zbytek týmu, ale ten tady úplně není lole cargo. Nakonec bude obětován.
Edbig pokračuje na Marza, ten sice plešne, ale musí dávat Eklens. Edbig chce ještě víc, aby to Glory ještě nepřinali. Yeah. Frost tam skočí, když skoro nemá životy, tohle bylo hodně troufalý. Mezi čtyřmi hráči je Danza, dobrý poškození od něj. A DNA mají teda velký štěstí, hlavně Danza. A jo, drží se peře, I guess. Hrajou ty fighty. Tipy. Rovnou tipy. Rovnou jdeme do akce. Ještě jdeme dál. Danza hledá nějaký cíl, který by burstl. Glory mají málo životů. Envy bude mít TP. Tady Glory opravdu musí opatrně. Ale nikoli. Jakmile se Envy zapojí, tak už Glory klidně do toho fightu budou muset. Max zapíná svůj Ghost. Nemá layout, takže sám o sobě není tak velkou hrozbou. Musí ho podpořit jeho spoluhráči. Marzo se taktéž blíží. Pozor na Edbika. Ten stakuje svou Megu a brzo ji bude mít nabitou. Dan zaskočí do pitu. Burst Edbika ještě před ním, než se promění. Drak je hodně low a padá pro tým Glory. Hextech Soula. Secured. A DNA teda mají tuhej kořín. To je crazy. Teď se nám stalo opravdu jako miliarda věcí. Vracet se zpátky nemá cenu, pojďme radši sledovat, co Glory vymyslí se zbytkem svýho Baron Powerplay. Je to 15 vteřin, takže se obávám, že ne úplně mnoho, ale jsou spokojení, mají draka. DNA si aspoň nabídli Edbika, když už tak aspoň něco. A Glory budou čekat nejspíš na dalšího Barona, kdybych se měl tipnout. Normální hře teda, kdybych se měl tipnout v téhle hře, tak nějaký fight ještě dostaneme před ním. Mm-hmm. Jo, a dostaneme to ještě repete a teda jako moje bodíky. Envy má být 8 killů, ne 4. Tohle je smutný. Tohle opravdu je nelegální a Envy to věděl, že jo. Jednou, dvakrát, třikrát mi utéct můžeš, ale po čtvrté, come on, pojď sem a flashuje in. Bohužel pro ně je tam celý enemy team a ani ten kill nezískáváš. Envy je prokletej, tuhle hru pak. No, dvojice DNA šla hrozně daleko, když Mak čistil vlnu, Dan zase teprve healoval, vybíhal z báze. Takže tam Leole Cargo Only nehráli, Leole Cargo a Frost. Nebyli úplně se svými spoluhráči. Nakonec to ještě DNA jakž tak našli. Frost teda... Dobře, jo, tady letěl. To si koledoval. A DNA, jako tohle je definice living on the edge. Mm-hmm. Tato hra. DNA furt tečou o 10 litrů a furt se na tam jako dost blbě. Nicméně bojujou, jak to jenom jde. A to respektuju. A hledají ty cestiček zpátky. DNA prostě jen tak nestompneš. Mm. Je to opravdu okenní Římsa, po které tady kráčíš. Na straně DNA jeden špatný krok a spadneš několik pater dolů. A nic jiného ti nezbývá. Pokud chceš ještě živit naděje na tuhle výhru proti týmu Glory, tak musíš zkoušet tady tyhle úzké cesty. Glory ale teďka konečně otevřou znovu ten botlane inhibitor. Envy se o to postará, ten pouk. Ta nepříjemnost toho slovu v tuhle chvíli. Glory velmi pomáhá. Tak jsou hodně zajímavý bot. Malignant. Mm-hmm. Půjdeš je možná do Shadow Flame, to tak vypadá. Jo, vypadá to Alternátoru, tak. Takže docela AP is real, protože máš jako Tristánu, máš Gnara. Další siege na midline, tak se Xova pomáhá fakt dost. Mak hodí onlyho, ale je tam na to sám. Ta věž s tou další vlnou bez pochyby padne. A DNA teďka mají před sebou těžké rozhodnutí, kdy otevřít ten fight, protože jednou to bude potřeba. Mm-hmm. Nemůžeš ztrácet struktury jenom pořád dokola. Jo. Dan zahledá aspoň nějaký opening ze strany, ale zatím Glory mají skvělou vizi, tady nemá kdo překvapit. Jo, běž půjde dole za malou chvíli a v tu chvíli by měl padat i inhibitor. A Glory se klidně můžu spokojit s tím inhibitorem a jít pro tom po Barona. Prost tam šel sám na Edbika, zruší on v tom engage, ale Edbik to může klidně hrát. Black Swan. Arcane Shift in. DNA ztrácí životy, musí se dohýbat tenhle jináč. Ten už je mínus, Dominator dole a DNA nebudou moc, nebo hrozně těžký to bude dostat se z vlastní báze. Ne. Glory si počkají na Barona, triple náč, pak možná ještě Elder, jestli tam vůbec dojde. Právě, možná ani nemusíme, za mě ten Baron, co přijde za pár vteřin, by měl být finálním objektivem neutrálním této hry. A Glory by to měl být schopný zvládnout ještě dokonce nějaký resety, můžou si to dovolit, Hexgatey pomáhají v pohybu po mapě. Opravdu velmi slušně týmu Glory. A DNA se snaží minimálně vytáhnout ten midlane. Což je hodně příjemný, vize dokonce takhle vyčeštěná. Vidíš, že je to hratelný, že tvůj soupeř nemá úplně superiorní kontrolu nad tímhle objektivem, takže pokud by si chtěl, mohl by si hledat nějaký 4v5 iniciální fight, do kterého by potom Mak naportil a udělat ještě svůj poslední stand. Jo, Envy carry, ale má už mavko. Tak to bylo rychlý. Bude taky dost těžší ve fightech. Baron, to je bez problému. A DNA dál se klíje své vlastní bázi. Mak aspoň
Tak ten času má, tak použije na to, aby zapušoval tu botlane věž. A pak se skupí se zbytkem svého týmu, kde DNA budou bránit ten třetí háč. Tak se on staví nakonec Horizon Focus na to Ezreal, ale že by to teďka bylo důležitý, nechci ani v té leře nedostaví, ale Cargo hledá ten moment, ale jeho tým je hrozně daleko, nakopaný uprostřed toho fightu je aspoň Envy a ten by nakonec přece mohl padnout, Mák je od něj hluboko, Envy minus backline, Edbig dělá hromadu práce, Marzo to do něho sype, snaží se, co mu to taky stačí, má Black Swana, ale je tam stále Joka, Edbig se stihne proměnit a DNA bojovali, jak to nejvíc jenom šlo, ale stejně, to není dost, Glor už jsou příliš silní a získávají páté vítězství v tomhle splitu. Vypadalo to jako DNA by si tady nastavili hardcore obtížnost a hráli prostě proti silnějším hráčům každý teamfight kvůli těm penězům, kvůli té výhodě, kterou tam Glor měli. Ale Glor, GG well played, zvládli to slušně, 5-1, nikdy vlastně nebyli v nebezpečí, když si to tak vezmeš. Ne, co se týče toho vyhrávání fightu, ale co se týče těch peněz, protože tam byly jednoznačně dominantní. Envy mu tam utíkali killy jak na běžícím páse, ale i tak to zvládl mentálně udržet a zaslouženě to oddělený první místo. Jo, je to tak, velká škoda. Hlavně té midlane a celkově i té early game, že jo? Protože viděli jsme, jak DNA pak byli schopni se o to položit, najít ten dobrý moment i v posledním fightu. Zabil z Envy Carry, jo, že jo? Takže DNA opravdu, i když částečně už to vypadalo, že nemají úplně jako cestu zpátky, tak DNA jako snažil se co nejvíc to jenom šlo, aby se ještě nějak prokousali, našel nějaký hezký fight a několikrát se to podařilo, ale pořád Glor byli odměněni za to, jak dominovali celou tu lane phase, ty dobrý matchupy. Ať už ten Gnar, kde jsme to očekávali, že Edbik bude mít tu výhru a tlačit, ale na midlane s tím counterpickem si úplně nepochodil. Otázka, jestli třeba DNA nebo Danda si myslel, že LeBlanc je vlastně dost fajn do Tristany, ukázalo se mu, že úplně ne, anebo jestli je to prostě player div a že Envy Carry možná je tak dost dobrý, nicméně to už je samozřejmě jenom taková otázka ve vzduchu, ale DNA se nepodařilo v téhle game. Úplně konkurovat týmu Glor lépe skirmishovali, byli rychlejší a ukázali nám znovu svoje individuální kvality. Tohle byl poslední zápas, ale dneska ještě nekončíme. Čeká nás samozřejmě rozhovor s někým z vítězného týmu, z týmu Glor, a pak ještě analýza na závěr. Pokecáme se s Edbikem na rozhovoru, takže s toplanerem týmu Glor za každou chvíli po krátké pauze.